Tak, zdravím z Ameriky. Kubovi jsem nedávno v podcastu říkal, že si tady můžete zajezdit, i když auto zrovna nevlastníte. Ale nemyslel jsem klasickou půjčovnu aut, protože tady mají takovou specialitku, jmenuje se to Zipcar a je to půjčování jenom na chvilku. Jediné, co potřebujete, je tahle karta. Po registraci vám přijde během několika dnů na adresu, klasicky poštou, no a potom vlastně už nic nepotřebujete. Ta karta je totiž klíč ke všemu. Taky teď budeme vyzkoušet. Takže dostali jsme se sem touhle kartou, nic jiného nepotřebujete, protože všechno ostatní už v tom autě je. Klíčky jsou tu, tady jsou karty, to znamená parkovací karta, karta na benzín. Benzín vůbec neplatíte, ten je v ceně, akorát musíte zaplatit tou benzínovou kartou. No a jinak je to auto jako každý jiný. Vezmete klíčky, nastartujete, když někam přijedete, klíčky necháte v autě a zamknete zase tou kartou. Všechno je to na čipy, takže se pojedeme projet. Určitě vás zajímá, v čem jsou ještě další výhody Zipcaru. Je to především v tom, že si auto můžete půjčit na hodinu, na dvě, ale klidně i na den nebo na dva. Je to zkrátka ve vaší moci, dá se to rezervovat přes internet nebo přes mobilní aplikaci. A výhoda je, Zipcar je dostupný v několika desítkách měst a v každém tom městě má několik lokací. Výhoda je v tom, že vy můžete vytáhnout mobil, když zrovna auto potřebujete, a během minuty na základě vaší GPS polohy ta aplikace velmi snadno zjistí, že nejbližší Zipcar je třeba 300 metrů od vás. A pak už je to jenom otázka toho, jestli tam to auto je, jestli se ho náhodou už někdo nevyzved, ale pokud je volný, tak přes 2-3 kliky je vaše. Během několika minut všechno se strhává posléze z vaší platební karty. Není to nic složitýho. Další výhoda proti normální půjčovně, kromě teda toho, jak jste asi pochopili, že vůbec nikým nekomunikujete, není tu žádný papírování a tak podobně, tak další výhoda je ta, že přesně víte, jaký auto si půjčujete. Určitě to znáte z normálních půjčoven, kdy si vždycky zaškrtnete, že chcete Ford Focus nebo podobné a vyfasujete třeba tu Corollu, i když ji úplně nemusíte. V tomhle případě my máme Forda Focuse a věděli jsme, že budeme mít Forda Focuse, protože na tom výběru v té garáži, kde jsme si tu Zipcaru objednávali, tak bylo přímo napsáno, je tady Focus, je tady... Co tam bylo, sakra? Je tady Focus, je tady Toyota Prius, je tady Mitsubishi Lancer. Pak už je jenom na vás, který auto si vyberete, samozřejmě někdy na vás zbyde něco, co zrovna nemusíte, ale je to hrozně výhodný ve chvíli, kdy třeba potřebujete přestěhovat gauč a víte, že potřebujete zrovna Hondu CR-V, tak si připlatíte ten dolar na hodinu navíc, aby se vám tam vešlo víc věcí nebo víc lidí, což je samozřejmě super. No a koho zajímají ty ceny, tak není to vůbec špatný, hlavně na americký poměry teda. Za Focuse, ve kterém zrovna jedeme, dáte nějakých 8 dolarů za hodinu. Pokud chcete hybrida nebo čtyřkolku, tak si připlatíte ten dolar 2, takže se vám to vyšplhá třeba na 10 dolarů na hodinu. S tím, že pokud chcete auto na celý den, tak neplatíte hodinu, ale platíte nějaký denní paušál. Což je úplně super. Ty auta jsou, řekl bych, ve slušném stavu, všechno to jsou automaty teda. A v zásadě v tom není žádná chyba. Já teď zastavím, vypnu motor, zamknu to kartou a můžu jít, jsem o 10 dolarů lehčí, ale za tu hodinu jsem stihnul obět dva nákupy a možná i nějakou schůzku. A je to úplná pohoda, je to nový způsob, jak si půjčovat auta a já si myslím, že by se to určitě v Evropě taky ujalo. Tak uvidíme, kdy to k nám dorazí v takhle použitelném stavu.